Kousek od hlavní výpadovky v Pardubicích sídlí auto Driml. Autorizovaný prodej a servis vozů Škoda s rodinnou tradicí. Jsme auto Driml. Jedna velká rodina. Jsou to borci, kteří vás nikdy nenechají ve štychu. Jsme auto Driml. Jedna velká rodina. V auto Driml panuje vždy pohoda a proto se k nám naši klienti rádi vrací. A jak tato nová éra začala? Takže my jsme s bráchou jakoby si sedli u stolu, dali jsme si pivečko a řekli jsme, jdeme do toho. Jsme auto Driml. Jedna velká rodina. Je to vyloženě rodinná firma s velkou tradicí. Přestavba nového areálu je určitě změnou k lepšímu. Nový areál je postaven tak, aby uspokojil potřeby i těch nejnáročnějších zákazníků. A co charakterizuje jméno Driml? Jméno Driml, rodina, hrdost. Spolehlivost, vstřícnost a rychlost. Kvalitní práce a určitě i takový příjemný, takový ten lidský přístup. Vážení hosté, zůstaňte tu až do konce, protože ta show teprve začne. Táto, díky za tuhle příležitost. Jdeme dál ve tvých šlépějích. Lukáš a Aleš. Auto Driml.